Čus, já jsem Šifrýka a dneska tady mám další videjko z Dobružňáku s Maky. Čusík. A kladem, kam Maky teďko mi dáš šla, nevadí. Na zahrádku se podívat. Aha, no nevadí, nicméně dneska lidi, minule jsme teda našli draka a jelikož jsme minule měli teda fakt jako dost celkem velkou práci toho draka zabít, tak jsem si říkal, že bychom spíš mohli dneska pokračovat v tom, že bychom si teda konečně udělali nějaký jako armory, nebo teoreticky, že bychom si mohli pokračovat v tom Blacksmith workshopu, protože tady potom budeme moci teda vytvářet nějaký lepší armory, jako například teďko máme si udělat jakoby i iron chestplate a podobně, a podle mě potom se nám i jako odemknou nějaký jiný zase tady recepty na nějaký jiný. Nějaký lepší. Právě, chtělo by to něco lepšího pro nás, i třeba zároveň i nějaký lepší třeba nějakou výzbroj, klidně i meče lepší nebo cokoliv, protože fakt minule jsme mu moc teda jako damage nedali a pokud jste teda tenhle ten díl neviděli, tak se určitě běžte kouknout u Maky na kanále, dole v popisku videjka na ten kanál, tak se běžte na něj kouknout, bojovali jsme tam s drakama, bylo to docela dost jako zajímavý, protože... Zajímavý to bylo, jo. Jo, dost věcí jsme ho tam tu dostali, takže mám ještě pořád furt ještě trošičku menší bordel v inventáři a to jsem ty věci už i uklízal. Takže asi tak. Já už jsem to rozstřídila. No. Celkem velkou část, jakoby, jak jsme tady měli jaký ty bordel čestky, tak jsem to nějak rozstřídila, teda ještě tato horní není. Jo. Tam nevím, kam dát ty věci. To je takový no. Naprt. Já mám jako ještě u sebe to srdce z toho draka. Jo, tak to je tady čestka, prosím. Jo? Dole. Jo, dole. Já jako třeba vůbec nevím, jako k čemu jako třeba to využijem. Já si myslím, že k něčemu to najdem. Doufám, že k tomu jako, no, že to na něco využijem, ale... Já si myslím, že sto pro to na něco využijem. V budoucnu to asi budeme asi řešit, ještě mu dáčko to asi řešit, nebo hrotí nebudem, protože si myslím, že tady bude určitě na to potom nějaký určitě questík yep. Na ty draky nebo něco s nima. I když to tady teda jako, abych se přiznal, nevidím zatím. Ale nevadí. Já si myslím, že se tam něco otevře. Určo. Nicméně, pokud vám bude samozřejmě videjko líbit, tak nezapomeňte hodit like a jo, klasicky, když tady bude třeba 800 likeů, už to bude paráda a jdem se do toho teda vrhnout. Na začátek, co potřebujeme? Potřebujeme ironový kladivo. A vůbec, abych se přiznal, nevím, jestli toto ironový kladivo už jako náhodou nemáme. Já se už schválně kouknu. Myslím, že jsme ho nedělali. Ironový kladivo. Jo. Normálně Iron Hammer se to jmenuje, takže rovnou tam zajdu do té knížky. Ježiš, mám ona ještě tady čestka. Jo? No čestka, kterou jsem ještě nerozstřídila. Jo, takhle. Maky to kladivo se dělá celkem jednoduše, protože jo? Potřebujeme na to 2, 4, 6, 8, 10, 10 Ironů. Ano. A 3 sticky. A, tak super. Takže já v podstatě vezmu ten Iron, uděláme to rychlosti. Tohle to a jenom potřebuju teda sticky. Mám tady, koukám, jeden stick a to je všechno. Něco tam najdeš. Jo, já si tady vezmu oak wood, no hezky, paráda. Tak, tohle to a rozdělíme to tak na ty sticky, paráda. No a já to rovnou udělám. Pro dnešní videjko jsme se tady dokonce naplnili i metan, protože určitě budeme právě v tomhle tom tady hodně tvořit. Tak, paráda. To se mi rovnou teda vrátilo zpátky a mám tady tohoto krásný kladívko nový. Tak super. Který, abych se přiznal, tak nevím, k čemu nám bude. Kouknu na něj. Ale třeba k něčemu ho využiješ. Mining level diamond, což ano. Je dobré. Mining speed 6, durability 500. No tak to vypadá na to asi, že evidentně s ním budeme moci jako něco tady jako ničit. Vypadá to asi na to, no. Co na to zvědavej. Sakra, ty jedeš v těch questech. Celkem, jo. Tady, let's get down to business time to craft a mining hammer with more durability. It makes life more convenient, easier and more interesting. Dobře, takže to fakt vypadá na to, že evidentně to bude na to minování. Nicméně můžeme si tady samozřejmě sklejmnout ty rewardy, co jsme z toho získali. Získali jsme z toho ironovej pickaxe, což je dobré, to se jen tak jako hodí. Prostě proč ne, jen tak zdarma. A koukám, že Maky udělala asi rovnou i ty ironové legíny, nebo někdo to z nás udělal. Jo, já tady mám troje totiž. Jo, hele, no se splnili další questy. Ironovej sword, no, ironovej... No, protože to máš na sobě. Právě. Wow, takže to se rovnou Maky claimni, protože to tady máme strašně moc. Jasný. Ty kráso, hele, mečík, choose reward, seared... Maky, ano. Až si tam budeš u toho meče, musíš vybrat, co chceš za reward, tak si vem ty seared bricky, jo? Dobře. Ty černý briky, protože ty určitě budeme potřebovat. A co když si nevezmu? No, tak je to špatný, protože my je budeme potřebovat. A věř mi, nechceš. Opravdu nechceš je kraftit. Dobře. Jako na féra. Jenom přemýšlím nad tím, kam dáme všechny ty věci. Třeba tady ironový krumpáš, ten třeba teď nepotřebuju, takže to teď odevzdám.
Seardbreaky, dokonce ještě metangas. Seardbreaky já už je beru. Jo, ten metangas rovnou můžu asi hodit tady do tohohle, šup, paráda. Protože to teďko fakt momentálně nepotřebuju, to dáme sem. Mám tady houby nějaký. Jsem dostal. Oh. A ještě tady ty pláty bychom vlastně mohli vrátit sem. Už mám všechno otevřený, teda doufám. Dobře. Iron botky, claim. Čemu jsem dostala? Co jsi dostala? Klíč. Co? Já jsem dostala klíč. Zlatý. Já taky, ale taky nevím k čemu je. Jinak tam potom ještě si můžeš vybrat, jestli chceš block of tin, tak to si taky claimí, nebo co jsi si vzala? Block of tin mám. Dobrý. A sea lanternu si vezmu. Ale rozcraftím ti to. Jo. Počkej, teď hoči jaký dám. Maki, prosím, že tam taky hoč. Já už je plná čestka. Já vím, je to na prd. Už je plná čestka. Je to úplně v hajzlu. Hele, tady ty, to dej k těm, ty seed bricky dej k Maki koblu. Dobře. To je v podstatě úplně jedno, jako by to tam dáme nebo ne. Dobrý, co se máme teda udělat dál? Rovnou to jdeme jako dál. Teď koukám, že teda jakoby ta ironová cesta se nám jakoby celá udělala. A myslím si, že ono to jakoby pokračuje potom nějak dolů. Mám si zároveň udělat i cauldron, koukám, potom tam je něco s anvilkou. Ale když to půjdeme dolů, tak tam je quest, který se jmenuje Iron Excavation, což je This excavation is a tool added by thermal expansion when used to mine dirt, it will mine other... Oh, Maki, to je lopatka, která ničí dirt 3x3 zóna. A to už máme někde, ne? Myslím si, že ne. Tohoto, ne. To bylo kladívko. Aha. Pozor na to. Je to furt na stejný kopyto. No a tam to ničí kobl a tohoto ničí dirt. Je. Víš? Ok. V tom je ten jako rozdíl. Nicméně, my jsme získali teda ironové pláty a zase to můžeme teda použít, takže já to rovnou asi Máš použiju. Máš ještě nějaké rychle, já tě nestíhám. No, pardon. Já se snažím to udělat co nejrychleji, co nejvíc ve videjku. Jo, v cajku, v klidu, pokračuj. Pokračuj. Ironovou holku si musím. Holku? Holku. Děláš ironovou holku? Hele, koukej. Já nevím, jak se to čte. Náhle, vem si to. Můžeš 3x3 zónu. Ničím. No to je jak ta zlatá, jak máme. To máme? No. Kuka. Předposlední čestka nahoře. Předposlední čestka nahoře? Říkám předposlední čestka nahoře. Je, pardon. A jo, zlatá, ale my právě jsme potřebovali tu... My už jsme na lepším levelu, Vendo. Ano, máme ironovou, jako. Dobrý, já se vám ještě dejím melounový smutíčko. Abych se hezky najet. Oka. A to mi stačí, paráda. Tak jo, nebudu krčovat rovnou dál. Zároveň si... Iron ti udělám, není problém. Dobře. Potion of Regeneration si můžu vzít, Splash Potion of Night Vision. Já vezmu asi poťák regenerace, protože to mi přijde asi jako... Počkej, jak se dělá ironovej blok? Normálně? Ne, tak se nedělá. To fakt? Aha, ono se dělá z ironových plátů. Jo. Já nevím, kde je to kladivo. To by mě třeba jako vůbec nenapadlo. Já taky ne. Maki se do toho pouští, tak ona to udělá. Dobře. Škoda, už jsem to chtěla popchcet, jestli tady ty pláty nemáme. Hele, Maki nechci nic říkat, ale momentálně teďko koukám, že budeme teda moci mít asi konečně lepší věci. Jo. Prej budeme mít, co je steel? To je ocel, viď? Nevím. Já myslím, jo. Že steel je ocel, takže v podstatě budeme mít jakoby ocelový věci. Dobře. A ocel je teda daleko, daleko, daleko lepší než železo. Takže to bude celkem super, jestli to dá. Ježiš, jak si zase dělají ty pláty. Máš, já má, na to přijdu. Těch plátů tam je tři... Já na to přijdu. Pš, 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 pš. Těch plátů tam je tři. Už to mám, už to mám. Já ty pláty mám u sebe, já to udělám. Ty ironový? Jo. Je, tak ty si všechno syslíš, za to já nemůžu. Ale díky tam je kolik. A kde byly, prosím tě? Byli na správném místě. Hovno, co? Pšt, já jim měl u sebe. No, Tak, máš tam ten ironový. Dělej si blok. To už sám. Každý na to. Co? A bože. Můžeš si za to sám. Dobře, hele, tohle sem teda vrátím. Tohle to mi dej, další penízky zase tady mám. Nechci se Maki vyspat? Jo, už jdu. Dobře, to ráda, viď? Nevadí mi to. Chápu. Ok, tak já teda se vrhnu asi do té ocely, protože ta ocel teda bude podle mě dobrá. Ta bude dobrá. Okay. To bude se nám krásně hodit. Máme krásný letní den.
Máme vycraftit Artisan Steel Burner. Což teda jako nechápu co je. Potřebujeme steel ingoty. To je první věc. Tak to tam máš někde. No, jenže já teda abych se přiznal tak maky, já vůbec nevím jak teda získat ten, tu ocel. Máme ocel? Já si myslím, že to uděláš z nějakých dvou těch... Z nějaký slitiny. To bude z něčeho, no. Protože i v reálu, že on není ocel, ocel. No, ocel není ocel. Chápeme se. Jo, já tě chápu. Koukám tady na, jakoby, na přímo steel ingot, ale teda jakoby nevidím teda jako nikde, kde, jak bys mi ho měl jako získat. Máš ještě ty pláty. Ironový? No. Myslím, že jsem je tam dával. Jo, mám se podívat. Máš štěstí. Já tady na to koukám. Lootbagy, dungeon chestky, sawmill. To ne. Tohle to taky ne. Ty induction smelter to těžko. Ty krásomaky, ti řeknu, že fakt nevím. Neříkej to, neříkej mi, že to... Ne, přes Tinker's Constant, ne, ten Molten Steel, to taky ne. Ingot Former, Industrial Blast Furnace, Arc Furnace. Lidi, aha, mám to. Jasně. Jasně. Já to mám taky. Jak jsi to teda našla? Co? Já jsem dělala quest. Aha. Já jsem ti nehledala tvoje věci. Dobře, no já jsem maky našel teda to, co máme teďko udělat, takže si budeme dneska stavět obří pec. Yeah. Budeme si dneska stavět lidi Blast Foodensku, protože v tý se to dělá. A víš, co mě napadla? Máme do minulého dílu udělám nějaký pláty navíc. To by možná se hodilo, no. Že jo. Jenom lidi, já to tady budu muset asi chvilku pozastavit, protože tu Blast Foodensku já nevím, jak ona se kraftí. A bude to trošičku složitější. Něco se rozbilo. Počká, Blast, já to tady jenom takhle si najdu. Silikon. Bude to trošku těžší, já si budu muset vykraftit nějaký Blast Bricky. A no, budem to tady prostě muset nějak pořešit. Dejte mi lidi minutku, já se rychle kouknu, jak se to kraftí a hned jsme zpátky. Takhle je progres. Bohužel jsem zjistil, že momentálně Blast Furnensku, nebo jak se to přesně jmenuje, jí dělat momentálně nemůžem, protože, jak to říct, potřebujeme na to netherbricky a ty opravdu nemáme, protože nebyli jsme ještě v netheru. Takže do netheru půjdeme asi příště, kdybyste se teda jako o to zajímali. Příští díl budeme teda u Maky, asi půjdeme teda do netheru, protože ještě na to potřebujete nether bricky a potom tady i blaze powder potřebujete. Oh, tak to je celkem dost. No, bude toho hodně, opravdu si myslím, ale jakoby prostě ani nevím, jako jak to je, jako udělat ten steel ingot, prostě my potřebujeme nějak dostat. A... No. Tady koukám, že nějaký steel blend, steel ingot, small pile of steel dust. Já prostě nějak jako nevím, jak ten steel dostat. A nevím. Jedině když tak nám třeba napište do komentářů lidi, jak bychom to třeba mohli nějak dostat. Ale tohoto je jediná možnost přes ten, přes tu Blast Furnensku. Bohužel, čuště na to, že tam prostě hodíte iron ingot a dostanete z toho nějaký slag asi. A steel ingot, když to tam necháte vypálit. A navíc takže... už jak tak koukám, tak máme i rozbitý věci, takže budeme muset vytvářet i věci ven do. Ou, sakra. Jako myslím do těch craftingů. Do jakých craftingů? Jo, myslíš jako by takhle do tohohle, jasně. No, tady už to máš rozbitý. To je pravda, ten iron hammer a podobně, no to bychom potom mohli nějak určitě jako nějak pořešit. Jo. To by bylo celkem fajnový, kdyby se to nějak potom pořešili. To by spíš nebylo špatný. Ano. Nicméně, možná bychom se teda ještě mohli teda kouknout na tu main questline tier 1 zase ještě. Zase bychom tam mohli nějak teda postoupit, protože tady více či méně tady v podstatě tvoříme věci jenom, aby jsme jako pokročili jenom dál, protože vůbec jako plus minus jako nevíme, co s nima. Zatím, teda. Tady dokonce jsou nějaký pláty na baterku, nebo já ani nevím, co to je. Pláty na baterku. Magic Compound dokonce, nevím, o co, go a k čemu nám to bude, dokonce nějaký kabely. To fakt jako nevím, jako k čemu nám bude. Dobrý, tak možná bychom se jako teoreticky na tohoto mohli kouknout, takže asi tak. Takže můžeme začít možná tím, že já tady vytvořím
Potřebuje ten Artisan's Hammer zase, který si teda evidentně budeme muset zase vycraftit, protože už momentálně žádný nemáme. Contain Hammer, jasně. Kraftí. Co bych tam mohl dát, ty krásy? Možná tam dám ironový bloky. Máme ten silk? Cože máme? Jo, máme silk. Magibe, cože máme? A mě potřebuju česky. Chápu. Tak, takhle a... Chci tak. Podívat na zahrádku svoji. Dobře, já rovnou asi udělám tyhle ty kladívka teda dvě maky. Dobře. No to možná bude lepší přece jenom už jen kvůli tomu, že jedno potřebujeme tam do toho. Mhm. Tak, kdy jsi vytvořila hopper? Cože? Kdy jsi vytvořila hopper? Jo. A, paráda. No a koukám, že tady na tyhle ty trubky, co teda já chci vycraftit, tak potřebujeme... Jo, počkej, tady to kladívko bych možná mohl hodit, jo, ono je tady takovýhle, chápu. Co tak potřebujeme? Odhodím sem. No, chtěl jsem říct, že potřebujeme nějaký dřevěný pláty? Dřevěný pláty. A to uděláme z plenků, koukal jsem se. Jenom nějaký potřebu, možná doufám, že to bude fungovat s těma menril plenkama. Doufám v to. To takhle vyhodím. Zkusím to rovnou. A to musím normálním. Nahoru a pravím takhle. Tak jo, raz, dva, tři. Mám dřevěný pláty. O, super. Koukej, jak vypadají. No, ty dáme sem a ještě potřebujeme copper pláty. Ty tady myslím, že, no jasný, ty tady máme. Což je super. A evidentně na to, jestli ještě něco potřebujeme. Tak hezky, krafti, já si jdu zasadit strom. Běž si zasadit strom. Maki a její stromy. Ano. To je klasika. Koukám, že potřebujeme tady nějaký ty Artisan's Pliers, takový ty nůžky, které jsme minule předtím jakoby nějak neudělali, že bych je teoreticky mohl rovnou udělat. Na to potřebujeme teda 4 sticky, string a zase nějaký ironový blbosti, takže string hodím sem. Uděláme rovnou ty nůžky. Maki, ty jsi mi sebrala sticky. Jo, už tě hned vrátím. Nemáš je tam nechávat. Chápu. Já prostě přesto přejdu a všechno vezmu. Všechno mi sebere. Dobrý, ne, mi... to ne, ale seberu tvůj bordel. A dobře, tak mi když tak hoď na mě. No jasný. Na mě. Pozdě. Ježiši, máš jich 17, jo, já jsem jich měl jenom asi 3 a tak pohodě. No tak jsi dostal prostě ode mě. Dostal jsem bonus. Jo, tady si nezasloužíš. Cože? No, někam bychom zároveň mohli teda hodit envilku, tu bych třeba hodil sem, když jsem si ji tady takhle nechal. Tak a ty pliers já teda hodím sem. Bum, ale nemůžem to vytvořit, nevím proč. Říkejte mi, že potřebujeme víc toho silikonu, jestli potřebujeme víc silikonu? Hele, nevím. Jo, 1500 silikonu! Já se půjdu hned vyspat. Dobře. A já mi Maki řekni, jak zase seberem ten silikon. Jo. Nějaký časce máš něco a musíš to rozbít. Rozřezat, ale máš tam dva silikony udělaný. Ty koule chceš, že jo? No, myslím, že teda ty koule se to dávají. Ty tam jsou dvě. Ne, co to, my potřebujeme ten liquid silikon. Jak se to sakra zase dělalo? Tak se tam koukni, jestli tam není nikde. Silikon, tady to je. Silikon cell, ano. Solid silicon cell, ježišmá, to jsem moc už takhle na to přeskočil, to jsem nechtěl. Nemáš to tady? Jo, už vím, jak to se to dělá, v klidu. V klidu, potřebujeme tady tohle. Jdu to hezky rychle udělat. Já jdu chytat ryby. Dobře, Baki. No co, já dělám questy okolo. Takový mě podstatný, vlastně, který dokáže každej. Dobře. Chápu tě, tak třeba já chytat ryby. Já tady prostě pracuji na důležitých projektech. Ona mi potom jede ta... Ne, dobrý, už jsem myslela, že po mně pojede ta leknínu. Jo, on se hýbal, viď? Jo, je pod vodou. A, tak to je pěkně divný. No, mám silicon cell, paráda. Oni do sebe útočej.
Sakra. Ona jí zabila. Aha. Maki, mě se tady rozlil silikon. To není můj problém, Vendo. Ne! Seber ho, seber ho. Já ho sebral sama, neboj. Teď je vevnitř, paráda. Mám rybu, první úlovek. Jaká to je rybka? Nevím. Nevím. Na obrázku je zlatá a pihatá. Zlatá a pihatá, takže ty? Jseš blbej. Dobrý. To bych řekla, že je krásná. Ta nejkrásnější. No fuj. Dobrý, mám tady ty fluidakty, co jsme teda měli udělat. Já to teda claimnu. Ano. Získal jsem z toho, co to je? To je kopr? No kopr, to vůbec nevím. Kopr ingoty zase jsem z toho dostal. Který jako vůbec jako nepotřebujem. Nevadí. A... Vážně jsem dost chytla water bottle. Dobře. Tak aspoň máš nějakou tu lahvičku. A k čemu ji budu používat, prosím tě? To nevím. Já přemýšlím tím, kam se nám to teda rozroste, protože tady to teda tím pádem ukončilo. Jestli teda mám teda pokračovat v té baterce. Co to je za rybu? Wow, block of electrotin. Perč. Wow. Maki. Ano. My asi budeme dělat nějakou baterku. Baterku? Jo, my si na féra uděláme dneska baterku. Fakt jo. A potřebujeme asi 2000 silikonu. Co jich zase nemáme, boha! Tak pojď. Ho vytvoř. No, já jsem ho teďko dělal dvakrát a ono prd, potřebujeme no, další. Tak musíš prostě víc. To je taky hustá ryba. Počkej, tady máme, jo, tady je bordel Česka, tak já ti tam naházím věci. Ale budeš si to tentokrát čistit ty. Ne. Jo. Co tě nemá, prosím tě. Ty potvoro, ti říkám, že si já tu rybu nechytla. Tak to hodím sem. A já to teda udělám s tím silikonem. Ten silikon byl tady. Musím to teda spojit dohromady. Bum. A bum. Tohoto vypálím. Necháme to chvilku vypálit. Hodím to teda do toho. A potřebujeme na to spoustu věcí. Potřebujeme tin ingot, ten je jednoduchý. Potom potřebujeme i kopr. Ano, toho tam máš hodně. No, to je super. A tin ingot vypadá maky jak? Modře. Což bude možná problém, protože je to... dobrý, potřebujeme jenom jeden. Máme takový světle modrej, no. Takže to dám sem a... Ano. Toho to můžu odebrat. A co mám udělat dál? No potřebujeme nějaký krystalist... Já mám jenom 4 ryby. Ne, no. 5, nic. Krystalist mineral chunk. To vůbec třeba myslím, že to vůbec je nemáme. To je co zase? Nějaký čel. A mě by zajímalo, k čemu je ten klíč? Já vůbec nevím. Jako třeba se to někdy dozvíme, jo, ale zatím momentálně teda nevím. A jak máme... Divný. K čemu, nebo jak máme dostat ten Crystallist Menryl chunk? To je Block of Crystallist Menryl. Maki Menryl... Enrichted Menryl Wood. No tak to teda třeba nevím, jak máme dostat vůbec. To je z men... Menryl sapling máme, Maki. Cože, men co? Menryl sapling. Men... Menryl, no má, jak kdyby si řekla, jako men, jako chlap. A pak k tomu přidala ryl. Ale vůbec nevím, spíš asi ne. Boha. No, hele, já to jdu asi zjistit. Podle mě bychom tady nějaký ten strom teda měli mít. To je takový modrej, namodralej. Jo, máme, tamhle vzadu jsou. To jsou ty, na mě nemůžeš jménem, ty modrý, je jich tam nejvíc. Menryl Wood, ano, paráda. Na mě nesmíš jménama, Vendo. Chápu, hele, a zrovna tohoto přesně my potřebujeme, takže já tohoto vykopu. A co potřebuješ? No, tady jednu věckou věcičku, dobrý. Krystal, menryl no, čak. Ano. No, mám jich 15, co chceš? Vt... Já taky mám 3, dobrý. Já jich mám 15. Hej, a jako, ty jsi to nemohla říct? Ale tak ne, mě musíš říct, co chceš, ne? Já celou dobu tady vem o tom mluvím. Ale ty jsi řekl jenom modrej, nebo prostě sapling, jestli ho máme. A já, jakej? Víš, že já neřeším jména, já ale říkal, jak to tak, vypadá? Ale mluvil jsem o tom menrylu, a to je jedno. Ok, dá jsem tam teda 2. A ještě teďko potřebujeme elektrický silikon. A to se dělá zase jak? Já nevím. No počkej, hele, tady elektrotin silikon. WTF, my potřebujeme nějaký elektrotin. Ty děláš tu baterii? Maki, jak mám sakra sebrat elektrotin? Elektrotin.
Jo. Jo, copper, redstone a sound dust. Co? Překlikej si dozadu. Sound dust, to se dělá, myslím, že ze dřeva. Grindstone. To myslím, že se dělá ze dřeva. Počkej, kde to máš? Rozklikni to, klikni si na ten elektro. Jo, sorry, ale... tady já jsem slepej. Ježišmarja. Plesknout s tím jednu. Takže pulverized copper, to třeba vůbec nevím, jak se dělá. Jo, to je z, ten artistan z toho mortalu zase. To mám udělat? Co? Ten copper? Jo. Jo, ten udělám. Já teďka nevím, jak se dělá ten sound. Artistan, mám ho tady někde, ten bude nahoře, určitě v té kuchyni, určitě já už to pak vidím. Jo, takhle. Ukáž? No jasný, že tady je. Takže sem, ježiš, raz, ne. Dva, tři. Potřebuji. Já potřebuju takovou tu misku, kde je ta miska? To už jsem udělal teďko, Maki. Ten sound dust? Ano. Oh, ne, ne sodust, ale ten... No, tak já chci to copper. Druhý. Já jsem někam tu misku dala, ale nevím kam. Ten mortar? Jo, už ji mám. Nebo jakou přesně myslíš? Nic. Ten... No, ok. Kolik jich potřebuješ? Tři. Ty máš 10. Děkuju. A ještě teda potřebujeme něco jiného na to? Redstone. Redstone? Tam máš redstone. Kam jsi ho dělal? V česce? Jo takhle, já myslím, jako, že ho vyndáš, víš. Maria. Jako, že mi ho Maki jako dodá. Ne. No, klasika. Takže toho, toto. Já nevím, čemu se ty divíš. Takže ničemu. Vezmu jeden silikon. Ten silikon teda dáme do prostředka. Kolem toho dáme teda ten elektrotin. Máme elektrotin silikon compound, který máme teda momentálečko vypéct. Necháme ho vypéct a měli bychom z toho právě získat nějakou tu věcičku na tu baterku. A budeme mít teda baterku, ale nevím teda k čemu nám ta baterka bude, jestli potom teda budeme moc jako přehazovat prostě nějakou energii. Já udělám prostě... tu lahvičku, to magic něco. Magic compound. Dobře, já jen koukám na to, že momentálně mi to teda nejde vůbec vycraftit, protože... To nevadí. Prostě proč? Cože potřebuji? Jo, dáš mi ty modrý dva krystaly? Dva chci. Jo. Kecám, čtyři. Ne, oni jsou tady. Kde? Ale ono to nejde, v té česce. V jaký? Tam nebyli. Jsou tam. Až teď. Mi něco chybí? Jasně, my potřebujeme úplně něco novýho. My potřebujeme nějaký šroubovák. Šroubovák? Jo. K čemu budeš potřebovat šroubovák? Hele, tady právě na to, aby jsme to vykraftili. Takže... To je ale blbost. Jakže se to dělá, ten šroubovák? Potřebujeme jeden stick, jeden string a pak nějaký ingoty dva. Takže dám tam třeba tenhle ten železnej, tenhle dám stick a jeden string, to obráceně. Ne, obráceně, takhle to má být. Mám teda šroubovák. Dáme tak sem. Se to dělá. Mám baterku. Super. Nevím, k čemu bude, ale mám baterku. Ale nesplnil se mi quest. My musíme udělat dvě baterky. Bože můj. Proč mi to nejde? To je na schvál. Maki, tady to skipnu. Už máme 30 minut, jo? Jo. A... Prosím tě, hele. Hele, mě to nejde vycraftit. Co ti nejde vycraftit? Ten magic. Jakej? No magic, koukni se, co to je. Magic compound? No. Nevím, mě to nejde. A dáváš tam co, ten magic apatite? Jo, ono to je něco jiného, už to vidím. Aha. Jo, to je tohle! To máme taky. Močím. Maki? Mhm. Tak to začneš to ty a tím stylem, že hele, vedu, tak to ukončíš? Ještě... Co? Jo, no. Hele, vendo, koukej, co jsem vycraftila a já už taky řeknu s tou jo. Baterkou, jo? Vendo, mám ten magic. Jaký já magic? Já jsem tam nakonec, to je další quest, když se podíváš do té quest booky. Jo, tohle. Tak já jsem tam dávala akorát blbej krystal.
Vypadalo to stejně, akorát to bylo jinak otočený. Bože můj. To se stává, ne, si myslím. Jakoby jo, v podstatě. Já si tady vezmu nějaký rewardy za to. Koukám Cornered Beef Hash a Glowstone. Koukni, co pak budem dělat. Nějaký věžičky tam koukám. Jo. Alchemic Conden... Ježiši Krista. No, to bude hodně zajímavý lidi, ale... No. Já tady rovnou vezmu lidi tady ten quest za tu baterku, protože už jsem to taky teda udělal. Jo, počkej, získali... to bychom taky. Získali jsme za to nějaký block of electrotin. To je tam ten electrotin. No to máš to, jak jsme vycraftili, že? Jo, jo, přesně tak. A wow, pozor. Teďko se mi tam to nějak propojou teda ty questy. Že když uděláme circuit plate... Tak se nám potom teda otevře nějak něco transistor. A bude moct dělat transistor a to se napojuje na ten super glue quest, vidíš to? Mm-hmm. Takže je možný, že se nám tam potom něco obří otevře a uvidíme, co to jak bude, protože jestli budeme dělat nějaký elektrický věci a jestli si tady za chvilku postavíme počítač, tak to bude zajímavý. To si myslím, že asi nehrozí. A co ty víš třeba, jo? A já si myslím, že ne. No, jsem to hodně zvědavý lidi, já myslím, že tady by se to mohli krásně ukončit, máme teda dvě baterky, což jsem super, super jako spokojený, nevím ale k čemu nám budou, třeba si uděláme svítilnu. A třeba jo. Uděláme si baterku, jo. Budu tady svítit, magoři. A takže tak, lidi, já to tady dneska ukončím, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud hodíte like, příště teda s Maky asi půjdeme teda do toho nedru, takže se vám máte rozhodně na co těšit. Naštěstí obsidian tady máme. Jo, super. A takže tak. Uvidíme se někdy příště. Mějte se, čus. Čus.